Ahoj, tady Meta Pavel. Možná jste zaznamenali, že v posledních 24 hodinách na NFT Twitteru vypukla panika, že lidi masivně přicházejí o všechny NFTčka, které mají v peněženkách a tak dále. A nakonec se ukázalo, že taková tragédie, tak hrozný to není. A v tomhle videu se podíváme, co konkrétně se stalo, co můžete udělat, jestli jsou vaše NFTčka v bezpečí a jak se z toho poučit. Takže co přesně se stalo? Největší NFT burza OpenSea, vidíte, že nahoře má aktuálně hlášku, že vyšetřuje ten útok na OpenSea. Co se stalo? Nejdřív vypukla panika, že to je uvnitř kódu OpenSea a že ke všem NFTčkům, ke kterým má přístup OpenSea, a můžou mít přístup hackři. Pak se ukázalo, že to tak pravděpodobně nebylo. Ukázalo se, že byly ukradeny NFTčka v hodnotě zhruba 2 milionů dolarů a to prostřednictvím e-mailu. Takže šlo o klasický phishing útok, to znamená, útočníci poslali falešnej e-mail, který vypadal jako e-mail od OpenSea, který vyzýval k přechodu na nový smart contract. Vtip byl v tom, že OpenSea opravdu přecházelo na nový smart contract a vlastně ve stejnou dobu vydávalo tu hlášku. Tuším, že i posílali ten stejný e-mail. To znamená, některým lidem přišly falešné e-maily, když to proklikli a podepsali to ve svý peněžence, ten falešný e-mail. Nevšimli si, že nepodepisujou transakci od OpenSea a v tu chvíli podepsali vlastně přístup k NFTčkům, který byly s OpenSea propojen, ke kterým mělo přístup OpenSea a v tu chvíli, bez toho, aby zaplatili nějaký gaz, bez toho, aby museli každou další transakci potvrzovat, tak v tu chvíli hackři využili přístupu OpenSea a s tímto podpisem mohli ty NFTčka jednoznačně ukrást. To znamená, nedá se říct, že by přímo byla vina na OpenSea ve formě toho, že by bylo OpenSea hacknuto, z největší pravděpodobností nebylo, z největší pravděpodobností to byl fakt tenhle ten e-mail. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, a to je něco, co si mnozí možná neuvědomovali, že jeden podpis, jeden špatný podpis skrze vaší peněženku MetaMask, něčeho, co podepisovat nemáte, tak vás jednoduše může připravit o všechny NFTčka, který máte na OpenSea schválený, že s nima můžete obchodovat. Když obchodujete s prvním NFTčkem z nějaký kolekce, tak to podepisujete, platíte tam gas fee, na další už gas fee neplatíte, už s nima můžete obchodovat. A zároveň, ale to pak už jenom podepisujete a tohodle využili vlastně ty, nechci říkat hackři, ale spíš útočníci, protože tímhletím linkem vás poslali na ten podpis a mohli vám pak tyhle ty schválený NFTčka vzít. Poučení z toho je určitě dávat si veliký, veliký pozor, na co klikáte, protože útočníci se prostě budou vydávat jako budou vydávat za velký značky na tom Web3 trhu. To znamená, tohle to je něco, co se děje a něco, co se bude dít. A pokud to podepíšete, tak je důležitý vědět, že, a to spoustu lidí neví, že ani hardwareová peněženka vás neochrání, pokud s tou hardwareovou peněženkou podepíšete nějakou podezřelou transakci, něco, co vlastně schválíte, že vám ty NFTčka můžou vzít. Pak vám nepomůže ani, že používáte hardwareovou peněženku Trezor nebo Ledger. To znamená, důležitý je opravdu prostě koukat, na co klikáte. A
neklikat na věci v e-mailu a záhy je podepisovat. Vždycky koukat, z jaký stránky jdete na to podepisování, jaká stránka je tam uvedená, dávat si velký pozor. A určitě pro hodnotnější věci si udělat takzvanou cold wallet, to znamená poslat si to do peněženky, kterou prostě jednoduše nepodepisujete, kde jakou transakci, a mít tuhletu cold wallet, ve který máte hodnotné věci a vlastně ji nepoužíváte prakticky, takže se vám nestane, že omylem někde něco podepíšete, co byste neměli. Používáte ji opravdu jenom jako úložiště pro ty hodnotný NFTčka nebo kryptoměny. Tak, pokud jste udělali tu chybu, že jste udělali ten podpis, že vám to hackři mohli ukrást, pak jste to mohli ještě včas napravit pomocí softwaru revoke.cash, kde když zadáte svoji etherovou adresu, tak můžete odvolat některý ty schválení. Pozor, nestačí se odhlásit skrze MetaMask, tam máte možnost se odhlašovat od webu, na který jste přihlášeni. To nestačí. Potřebujete opravdu zrušit to schválení, za což se platí gas fee, ale jinak je to jednoduchý na téhletý stránce. Připojíte peněženku, zadáte svoji adresu, přepnete, jasně můžete i tokeny a přepnete na NFT, pak a vyjede vám tady a vy to můžete pozrušovat, pokud potřebujete. Pokud jste neklikali na žádný podezřelý link, pokud jste si jistí, že jste neudělali žádný, že jste neschválili nějakou takovouhle podvodnou transakci, tak v tuhletu chvíli byste měli na 99% být v bezpečí, protože se opravdu zdá, že to bylo tím podvodným e-mailem, ale i do budoucna se vám může hodit, že tady můžete ty oprávnění následně zrušit, ale tahleta adresa, tahleta stránka revoke.cash v průběhu té největší paniky samozřejmě spadla a nefungovala, to znamená druhá možnost, kde můžete zrušit transakce etherscan.io. Máte to tady v More, Token Approvals a tady zase můžete zadat svoji adresu, pak se přihlásit, tady připojit peněženku a zrušit tam ty svoje transakce. To znamená, to je, co se stalo. Klasický, starý, dobrý phishing attack. Poměrně úspěšný, útočníkům vydělal přes 2 miliony dolarů, ukradli několik dost hodnotných NFTček, některý z nich potom prodali. A poučení je opravdu neklikat na nic v žádných zprávách a když podepisujete transakci, vždycky koukat, jestli je od toho oficiálního webu, jestli to není nějaká podvržená transakce. Zároveň používat cold wallet, to znamená vlastně své nejhodnotnější věci mít v peněžence, kterou nepoužíváte na běžný potvrzování transakcí. Podrobněji jsme se tomu věnovali paradoxně v posledním videu, to znamená, pokud jste neviděli, určitě mrkněte na tomhletom kanálu na poslední video, který se jmenovalo NFT skemy a podvody, jak nepřijít o peníze, kde mluvíme více do hloubky právě o tom, jaký podvody jsou na NFT a vlastně kryptotrhu jako takovým, jak se jim vyhnout, s čím počítat, protože ano, je to divoký západ a občas, nebo spíš poměrně často, na ty podvody narazí každý, kdo se na tom trhu pohybuje, takže je třeba vědět, co se děje, dát si na to pozor. To je všechno, mějte se skvěle a snad na závěr vás pozvu na náš Discord futureland.io, kde komunita samozřejmě, já už jsem tou dobu spal, protože se to dělo v noci, ale komunita i v noci
odhalila včas, že se tenhle ten útok děje, začalo se tam o tom mluvit už právě v noci, a pokud jste součástí nějaký komunity, nějaký alfa skupiny, což naše Discord skupina je, tak se o takovýchhle věcech prostě dozvíte včas a můžete se poradit, co dělat. Takže určitě jděte na futureland.io a tam je tlačítko přidat se na Discord. Mějte se skvěle a uvidíme se u dalšího videa.